všechno je v pořádku. Přesvědčte se. A zapněte se a sedněte si tady k oknu, já zůstanu u dveří. Radši ne. Pojďte sem, já... Ne, ne, zůstaňte tady, já si sednu tady. Máte pečovat o mou bezpečnost a ne mi ničit nervy. Vím, co dělám. Půjdete spát? Bolí mě hlava. Tak si čtěte. Musíme si pospíšit, aby nás ta parta ze San Bonica nepředběhla. Nebojte se, šéfe. Já to doktora Portra. Vy jste opravdu mistr převleku, šéfe. Jak to, vy máte službu? Ale já mám službu. Jízdenky, prosím. Haló. Šek. Váš tovarný, šek bude náš. Pryč, prokletá skvrno, pryč, povídám. Jedna, dvě. Tak teď je čas to vykonat. No, tak proč to říká Lady Macbeth? Třeba ty Jerry. No, Jerry. No tak, proč říká Lady Macbeth ze spaní pryč, prokletá skvrno, pryč? No? Asi se jí zdálo, že má na šatech fleky a myslela si, že to musí dát do čistírny. Ale ne, sedni. V té době přece čistírny nebyly, že chlapci? No tak o jakou skvrnu šlo, Goodmane? Mastnou, prosím, jinak by tak neřádila. Ale ne, šlo o krvavou skvrnu, chlapci, o krev. To je on! Ten to ukrad! Ukradl si cestou do školy balík ďábelského pantera? V trafice paní Clarkové? Jo. Odpovídá se celou větou, Goodmane. Jo, pane řediteli.
Jak jsi to mohl udělat? Docela jednoduše. Vystihl jsem si, až paní Clarková byla sama. Tak to dělá černý Fred. Potom jsem jí hodil na hlavu pytel jako Big Lender. Potom jsem vzal balík a zamkl jsem paní Clarkovou, aby nemohla za mnou běžet. Tak to udělal Barry Brand v zlověstné koroptvi. Ale no tak co pak je to? Tich, tich. No to si udělal výborně, Goodmane. Přesně na trojku z mravu. Beru, pane řediteli. Vím, co je to fair play. No krást takový brak, Goodmane. Proč jste neukradl takového Shakespearea nebo Petrarku? Co jste vlastně udělal s tím svinstvem? Spálil. Páč je to brak? Ukradl jsem to, aby se to nikomu nedostalo do ruky. No prosím, on není tak zlý, pane řediteli. Myslel to dobře, chlapec, věřte mě. Myslel to dobře. Dělají si z tebe legraci a ty jim skáčeš na špek. Školníková manželka má u nich větší autoritu než ty. Myslíte? Tak co, koťátko? Tak ty jsi byl včera na tom basketbalu, jo? Totiž já jsem myslel... Příště radši nemyslím. A ode dneška si já budu dělat taky, co budu chtít. A dám si rande s prvním chlapem, který se mi namane. Hm? No tak dobrá, šéf redaktor, já ti teda vyhovím, ale nevím. Doufám, že jsi mě pochopil. Šéfe? George, tvoje básně jsou krásné. No. Ale když je čtu, tak usnu. To snad ne. Když je čtu já, tak mám chuť bučet. A já, když vidím ty vaše obrázky, tak mám chuť dát někomu herdu. No. Ty se moc nesmíš, Sabrino. A přijď za mnou do kanceláře. Proč? Ta tvoje rubrika nestojí za nic. Nedokážeš splašit ani zlomenou nohu. Georgi, co děláš dnes večer? Dneska večer já jsem chtěl cvičit. Ale to počká. Co bys tomu řekl, kdybychom byli dnes večer spolu? Sabrina? Budeme spolu poslouchat hudbu, pít a... A tak podobně. To není fér. Řekla jsi s prvním chlapem a ne s prvním troubou. Začínáš mít vztek, viď? Tak v 8, platí? Platí. Je, to jste vy, paní Harringtonová? Ruší vás to, vidíte. O mě nejde, pane Kejmel. Hughesovi dali kvůli vám výpověď. Tak přece. Nejdřív Bedfordovi, teď Hughesovi. Chcete mě zničit? No to snad není možný. Ano, zničit. Neměla byste kvasnice, mentol a kyselinu mravenčí? Cože? Chci dělat huhu koktejl. Tuhle to inzerovali v novinách. A proč? Tak, přijde mě navštívit jeden přítel. Moc mi na něm záleží. Není to dáma? Charlie a dáma. Dámy nestrpí. To vím. Tak ten koktejl. Tak cože k tomu potřebujete? Tak deci rumu, deci žloutku, kvasnice, mentol, kajenský pepř a kyselinu mravenčí. Pro boha.
prosím vás. Pane, co to děláte? Vstaňte! Já čekám návštěvu, nemůžete mi to přece pokazit. Ježišmarja. Paní Harringtonová! Teď ti nemohu. Promiňte. Paní Harringtonová. Je vy jste v posteli, pane Kejml? To nic není, jenom taková malárie, hned to přejde. Malárie? To jsem nevěděla, že máte malárie. A kde pak je pan Charlie? Kdo? A tak ten je v koupelně. Meje si nohy. Nohy? Nemluvte hlouposti, pane Kejml, já vím moc dobře, kde ten pán je. Styďte se, jdu pryč. Necítila bych se dnes v tomhle domě dobře. Sabrino, ani nevíš, jak jsem rád, že jsi tady. Vypadáš nějak vyjeveně, co ti je? Nic. No to víš, jsem trochu rozrušen samou radostí. Sedni si. Co budeme pít? Uhu, koktejl. To je ten nesmysl, co jsme otiskli v našich novinách. Nic jiného nemáš. Whisky. No, rozhodně lepší. Co? Tak přines. Whisky? No. Tady máš ale nepořádek. Chceš? Já ti ty knihy dám do knihovny. Jak můžeš takhle zacházet s knihami? Ne! Sabrino, ne, to jsou vyřazené knihy. No, nevím, s čím počítáš. S čím bych měl počítat? To je taky pravda. S čím ty bys mohl počítat? Nějak se ti třesou ruce. Poslyš, že ty jsi v bytě neměl ještě ženskou, přiznej se. Paní Harringtonová to nesnáší. To je hrozný, Georgie. Ty vůbec nejsi chlap. Myslíš? Jsi strašpitel, proto se nedív, že tě žádná ženská nechce. Ty, chceš něco pro tu svou rubriku? Jo, tak to bych potřebovala jako sůl. Tak co kdybych ti řekl, že jsi v pokoji s mrtvolou? Tak to mi nemusíš říkat. To já vím. Jak to? Promiň, ale ty jsi mi vždycky připadal tak trošku jako mrtvola. Whisky mi dáš bez ledu. Je, promiň. Tak na naše štěstí, Sabrino. Co nás čeká, to nás nemine.
A co nás čeká? Jo, to já nevím, ale můžu ti to povědět. Ano? Trošku se v tom vyznám. Není ti zima? Ne, to je asi tím lidem. Tohle ti dělá dobře, viď? Lochtá, viď? Ano. Je, ale poslyš, podle téhle čáry bys měl být už dávno mrtvej. Ano. Chudáčku. Ty asi brzo umřeš. Tak aspoň pusu, Sabrino. Jednu. Možná, že to bude tvoje poslední. Sabrino. A? Ne, pusť mě, budu křičet. Uklidni se. Ale co ta rána? To asi spadlo elektrické vedení. Já jdu domů, kde máš telefon? V předsíni, to chceš volat policii či elektrárnu? No, policii? Henryho! Chceš si mu stěžovat? To jsi ty, Henry. Já jsem u George. Je to tu moc pěkné. No řekni George Henrymu, co jsme před chvíli dělali, no. No řekni, že jsme se líbali. My jsme se líbali. Tak pár. S Bohem, George. Ale Sabrino. Ty jsi si opravdu myslel, že bych s tebou něco mohla mít? To bych si připadla jak jednička na $10. Jak to? Ta se sebou taky pořád tahá nulu. Ale Sabrino, Henry mu si říkala, že je to tu moc pěkné. Pitomče. James Porter. Pitomče. Proč jste sem vůbec chodil? Člověče, jestli já nemám smůlu. Tak znova. Už jsi někdy slyšel, aby mrtvý přišel ke dveřím a zazvonil? Ano nebo ne? Ne. Ne. To znamená, že doktor Porter přišel živý. A teď jaký, no? Mrtvý. Ano, mrtvý. Zabila ho paní Harringtonová? Ne. Ne. Nebo snad Sabrina? To ne. No tak. Tak jsi ho zabil ty. Ale taky ne. Se Georgi, krucinál. Už jsme měli na svačinu. Podívej se, doktor Porter byl otráven koktejlem Huhu. No a? Znovu, připravoval ten koktejl? No ovšem, chtěl na mě všechny ty nesmysly. Ale proč bych ho vraždil? Protože ti pokazil večer. Křičel se na něho, pitomče, pokazil jsi mi celý večer a já to slyšela. No to vidíš. Prosím. Ale já jsem ho nezabil. On už byl mrtvý, když přišel. Podívej se, George, elektrickému křeslu stejně neujdeš, tak nás netráp. Buď taky trochu člověk. Tak znovu. Je to normální, aby mrtvola přišla k někomu a zazvonila? Ano nebo ne? Ne. Co je zás? Prosím, George, znáš nějakého Jose Manuela Antonia ze San Boniga? Ne. A pana Francise Ovence z Michiga? Taky ne. To je zvláštní. Každý za tebe složil kauci $10,000. Ne. Podle zákonu Bonzánie si volný.
Pojď domů. Ta vražda ti pomůže ke kariéře. Lidi čtou jen tvoji rubriku. No ten George, můžete to pochopit? Možná, že to udělal, abys měl o čem psát, když tě tak miluje. Šéfe, kde je ten člověk, který si chtěl dát ten inzerát? Nevím, asi odešel. Kruci, fixe, abych... Georgi, ty jsi tady? No, pustili mě na kauci. Stejně vás čeká šibenice. Křeslo, ovšem elektrické. Hochu, ty máš nervy jako špagáty. Co jsi nám přinesl? Stín smrti, pap na lásku mou, studené mříže, horké čelo. Okladí? Argot, to bude švágr. To jsi napsal pro mě, viď, Georgi? Já jsem netušila, čeho všeho jsi schopen. Ty jsi ráda, že jsem to udělal? Ráda? No, to se říct nedá, já. Mě prostě těší, že jsi chlap. Víš? Ty jsi to udělal všechno pro mě, viď? Abych měla o čem psát. No samozřejmě, Sabrino. Georgi. To byla maličkost. Takových věcí můžu udělat. Habaděj. Halo, boys! A jak jste to vlastně provedl? Napřed jsem udělal. Bing! A potom bing! Halo! A bylo to... Já ho miluju. To je chlap, co? Ta láska, ta ti dlouho nevydrží. Já vím, má to psáno na dlani. Freddy, obvinili mě z vraždy. Čet jsem noviny, vrať mi to. Pustil mě na kauci, čeká mě poprava. Potřebuju poradit. Ale vrátíš mi to. Prosím tě, ubytoval se tady někdo z Michiga nebo ze San Boniga? Z Michiga. Doktor Porter. To je ten, co jsem ho zabil. Tak o co ti vlastně jde? Freddy, ty se v tom vyznáš. Jsi odborník na detektivky a všechen ten brák. No dovolno, to se to urážet. Promiň, výborná literatura, výborná. Ale musíš mi pomoct vypátrat skutečného vraha. A jo. Jak se to všechno mohlo stát? No, třeba takhle. Pokud vím, ten doktor Porter jel rychlíkem z New Yorku do San Fernanda. Ale vystoupil u nás. Proč? Sledovala ho asi nějaká banda. Možná, že ty bandy byly dvě. Když přišel doktor Porter sem, chtěl nějaký prášek, bolela ho hlava. Pak seděl s nějakou blondýnou v kavárně a to už prášek nepotřeboval. Dala mu ho ona. Pak odešel, ale bez té ženské, asi se mu zdála podezřelá a chtěl jí zmizet. Pak si někam zašel a někdo ho otrávil hu-hu koktejlem. Asi chtěl zapít ten prášek, víš? Když ucítil křeče, hledal pomoc. Došel náhodou k tým dveřím a v tom bylo po něm. No, ty jsi geniální. Prosím tě, ve kterém podniku se dělá huhu? No, to se dá snadno zjistit. Pošlou ti člověka, který se v tom vyzná. Jmenuje se Gogo. Vy jste utekl. Buďte klidná, jsem tady docela legálně. Krásně jste mě koupala, paní Bitná. Krásně. To je za ten suzafon, vidíte? Ale ne, jaký pak suzafon. Okamžik, prosím. Že je to vaše? Vzala jsem to k sobě, ráno tu bylo tolik lidí. Představte si, jaké mám štěstí. Mám tady nové nájemníky. Místo Bedfordových tři pány ze San Bonica a místo Hughesových tři pány z Michiga. A je mezi nimi dokonce jeden pastor.
Mohla byste nás seznámit, madam? Ale s radostí. Jde pan Kejml, pan Jose Manuel Antonio ze San Boniga. Opravdu velice rád bych vám poděkoval. Mohli bychom na chvíli k vám. $10,000 to není maličkost. Strašně rád bych se vám revanžoval. Tašku. Jakou? Náprsní tašku doktora Portera. A tak? Nebral jste z toho nic? Ani to nejmenší. Děkuji. Smím rušit, pane Kejml? Rád by se s vámi seznámil můj nový nájemník, pan Francis Owens z Míčega. Ano? Těší mě. Dobrý den. Jsem Francis Owens. A ta kauce od vás, to bylo opravdu hezké. A rád bych od vás za to něco dostal. Náprsní tašku? Tu už mám já. A tak. Pane Kejml, nechal byste nás laskavě. Chvíli o samotě. Mile rád, pánové. Tak vás posílá Freddy. Pardon. Promiňte, ale mám tu návštěvu. Vypadá to, že se bez vás obejdou. Jdeme. Jen jednou bylo včera, jen jednou kvete bez, kauči prskaj péra a hraje k tomu čes. Jen jednou bylo včera a jednou jen je dnes, číšník bez tuzera je jak hladovej pes. Hrub se blízká, dlaně pálí, městem dále sex. Ať si zblízka nebo zdále, tak se nabij. Jen jednou bylo včera a zítra budem spát. Kauči praskaj péra, pak říkej, mám tě rád. Když se to povede, pořádně to zapijem. Kolo, jak se to tady vlastně jmenuje? Bar... Kochba. Ježišmarja, to jsme teprve ukl. A mají to. Moment. Dvakrát koktejl. Nevedeme. Tak whisky dvakrát. To říkáte pořád, ale já chci ten koktejl. Koktejl nevedem, pane. Tak to u mě jste solidní firma, pane. Opakujte to ještě jednou. Že u mě jste solidní firma, pane. Kdo to je? Dejte si pozor. Takové řeči nemám rád. No. Ty chceš hůl koktejl? Vy jsi věděla klekmání? To víš, že vím. Budu vám velmi zavázán. Velmi zavázán, madam. Nevadí. Já si tě rozvážu. S butíkem Felix radostně do nového dne.
Ježišmarja. Pojď sem, ty moje veverko. Ne, prosím vás, nedotýkejte se mě. No. V noci by si mě byla zkoušena. Ježišmarja. Prosím vás, dalo by se to zařídit, aby mě tady nikdo neviděl? A proč? Včera si líbal kde koho v baráku. Ježišmarja. A kolik jsem dlužen? $60. Tolik? Milánku, roztrhal si mi šaty, kombine, překousi mi náramek, podívej, seš pěknej divoch. Tak. Se mi zdá. Naschledanou. Bronku, a přijď zás. Pani. Co je? Jsi ještě tady? Pani, čí je to klobouk? Jedno gentlemana z Michiga byl u mě předevčírem. Vy jste mu dala koktejl? Jo, bylo mu po něm špatně, tak šel pryč. Co je vám? Vy jste ten vrah. Ty holku, co jsi to řekl? Pani, vy jste ten vrah. Pust mě, mizero, mizero, pust mě. Ty peníze, pryč, klumpe, mám ho zvrlíku. Nenadávejte mi, příště mi nenadávejte. Policie. Policie. Policie! Policie! Zničil žnice na mě! Vrhnul! Je to šílené! Tohle si nám neměl dělat, Georgi. My tě pustíme na kauci, ty takhle člověče. Je to vrah! Otravuje lidi huhu koktejlem. Vždyť to včera sám chtěl. Samozřejmě. Vymlazl ho tady půl litru. Jsem otráven. Tak jak ti říkám, nedráždit vypláchnutý žaludek a nevycházet z domu. To první ti radí lékař, to druhé policie. Hada. Čím dál tím, pane Kejml, nejenže vraždíte, touláte se po nocích, navštěvuj vás, dámy. Už jsem vám řekla, že nejsem návštěva. Přišla jsem dělat interview. Interview? Co je ti? Je myš. Tak co je ti? Je myš. Je mi trochu mdlo. Přejete si důstojně oči. Modlete se, milý synu, a Bůh vám pomůže. Tvé svědomí tíží zločin. A tak mě napadlo, že by si se třeba rád svěřil. Já? A proč? Neukrad si něco z nějaké náprsní tašky. Přiznej se a uleví se ti. Důstojný otec to s tebou myslí dobře, Georgi. Jestli si něco ukradl, přiznej se a uleví se ti. Ale já jsem neukradl ani ně. Dobrá, jak chceš. Důstojný oče, alespoň mu požehnejte. Tak neukrad. Georgi, to byla ženská. Blázníš. Ano, lezou sem za tebou v převleku, aby Harringtonová... Myslíš? Ano. To bude asi tím, že se teď o mě tolik píše. Georgi, polib mě. Georgi, ne, dívej se, ne. Georgi. Georgi.
Líbila bych se ti takhle? A nebo takhle? Georgi, slyšíš tu hudbu? Georgi, pojď sem. Promiň, ale nejsem dnes jaksi ve své kůži. Já jsem totiž celou noc... Co? Přemýšlel o nás dvou dlouze a... Georgi... Dej si sprchu. Tak moment. Lázeňské vřídlo Springtown upevní vaše zdraví. Slyšel, aby se mrtvola přišla vykoupat? Ne. No tak. Pánové, prosím vás, pochopte, přeci. Tak znovu. Sabrino, pověz nám, co jsi viděla, ale jenom to, co jsi viděla. No, viděla jsem George, jak drží nůž a je skloněn nad tím člověkem, co ležel na zemi. S dírou v zádech. Proč to dělá? Tak proč? No, tak, ale... tak abyste věděli, on to dělá kvůli mně. Abych měla o čem psát. Nesmysl, pane komisaři, já vím, proč to dělá. Nejdřív mi vyštval nájemníky s uzafonem a teď mě rovnou vraždí. Ne, dělá to kvůli mně, aby mi pomohl. Ne, dělá to kvůli mně, aby mě zničil. Ne, to není pravda, dělá to kvůli mně, aby mi pomohl. Ne, dělá to kvůli mně, aby mě zničil. Můj bože, to, že dělá to kvůli mně, aby mi pomohl. Dělá to kvůli mně, není to pravda. Dělá to kvůli mně, pane komisaři. Dělá to kvůli mně, pane komisaři. Dělá to kvůli mně, pane komisaři. To není pravda. To ne, to pane inspektor, já mi to nevím. Nevím, co? Mrtvej by nám nebyl nic platnej. Dobrá. Pauza. Se z peněženky doktora Fortra. Šek na $1,000,000. A myslíte si, že si ho necháte? Je to tak? Není. Dáváme vám 2 hodiny času na rozmyšlenou. Pak se vrátíme a zabijeme vás. Kde ty nože berete? Mám v myčejku nožírství. Tak za 2 hodiny.
Nechtěl jsem vás budit. Kam jste dal ten šek z náprsní tašky? Nikam. To znamená, že ho máte u sebe. To jsem rád. Ale já ten šek nemám a teď už musím jít, prosím. Kam? Do vězení. To by se vám líbilo. Vypadla vám patrona. Karamba. Zůstaňte, kde jste. A modlete se. Tak vy nevíte, kde je ten šek? Ne. Tak vy nevíte, kde je ten šek? Ne. To je dobře. Naschledanou. Poroučím se. Vy jste utek z vězení. Tak to tedy ne, pane Cable. Vy vraždíte dokonce už i mrtvé. Styďte se. To rovnou volám policii. Zavolejte, paní Bitná, zavolejte. Haló, pan komisař Brooks. Chci vám oznámit, že pan Cable... Ano. Děkuji. Jsou tady za půl minuty. Připravte se. Děkuji vám, jste moc hodná. Prosím vás pěkně, paní Bitná, nebrala vy jste něco z té tašky, co jste mi tuhle vracela? No to volte. Chudáku, pojď sem. Kdybys věděl, jak daleko dospěla civilizace díky takovým lidem, jako je on. Tomu říkám rychlost. Jděte jim otevřít. Jo, a ještě něco vám řeknu, paní Bitná. Nedělejte to aspoň před jednou. Pan Sheridan z Ústředí přijel, protože tvé zločiny úplně překročily okresní měřítko. Těší mne. Pa... Máte nějaké poznatky, které by mohly osvětlit motivy činu začeného? Pan Cable mi vraždí nájemníky systematicky. Ruší vás nějaký nájemníci? Hrají na nějaké hudební nástroje nebo co? To on hraje na suzafon. Aha. A oni k vám chodí a zakazují vám to. Ale neprosím, to oni ke mně chodí už mrtví. Ještě než začnu hrát. Víte? A mohl byste mi laskavě vysvětlit, jak k tomu dochází? Je to velmi jednoduché, pane. Já kdykoliv otevřu dveře, vypadne mrtvola. Tak vy říkáte, že kdykoliv otevřete dveře, vypadne mrtvola. Ano. A co jste měl na sobě? Když se objevila první mrtvola? Blazer. Blazer. Oblékněte si ho, prosím. Proč? Je to rekonstrukce a to musí být naprosto přesná. A prosím vás, nemluvte mě do toho, nebo s tím praštím a vrátím se okamžitě domů. Mám jenom jedny nervy. Prosím, já jsem měl ten den na sobě také bílé trenýrky. Mám je také obléci. Samozřejmě! Promiňte. Prosím, Blazer mám zde. Jo.
Říkal jsem vám, kdykoliv otevřu dveře, bác. Neuvěřitelné. Je to nájemník? Je. Pokračujte. Prosím, prádlo. Prádlo mám zde. Prosím, další. Nájemníci. Kukuřice! Hranostaj. Těžká melancholie. Záliba v kompotech. Pobřišnice. Šunka, šunka. V dětství kolika? Později pohlavně zneužit řádovou sestrou okolí lesní studánky. Koňadra. Paštika. Vraždíte raději večer nebo spíš na lačný žaludek? Ale já vůbec nevraždím. Vy nemáte rád krev? Dejme tomu husí? Ani moc ne. Děkuji, to stačí. Pozor, pozor. Děkuji. Stačí. Tak co je? Ne, ten člověk nevraždí sám. Je jich víc. Asi 17. To mi tak ještě scházelo. Mele pořád něco o šeku. Máme ho brát vážně? Rozhodně. Na heslo kukuřice odpověděl slovem hranostaj. To mohou být buď příušnice, nebo šek. Příušnice nemá. Děkujeme vám. Naschledanou. Je jich víc. Ruxi! Sednout, psát. Telegram do New Yorku. Pošlete posily. Stop. Hlavně nenápadně. Stop. Vidíte? V kapse té poslední mrtvoly byl nalezen koncept telegramu. Zajímá vás to? Zajímá mě všechno. Pošlete posily. Stop. Hlavně nenápadně. Stop. Něco tam je? Ukaž. Když bílé břízky ševelí, básniš. Ano, prosím, to mi tam schválně cpe bytná, prosím. To mi tam cpe. Nic? Proč tvrdíte, že máte v bytě nějaký šek, když tady nic není? Prosím, to tvrdí ti nájemníci. A kvůli tomu mě i bijí. Ano, bijí. Nesnažte se mě nic sugerovat. Ti všichni, kteří vás byli, jsou už na pravdě boží. Vaši rukou! Jdem, ztráta času. Prosím, mám ještě příslušenství. Chlape, jestli tam ten šek nebude. Mrtvola. No, a co má být? Když otevřu dveře, vypadne mrtvola. Snad jsem vám to říkal dost jasně, ne? Ještě je teplý. Prohledat krucifix, já tomu přijdu na chloup. Krucifix, já tomu přijdu na chloup. Má v kapse koncept telegramu. Zajímá vás to? Samozřejmě! Pošlete posily. Stop. Ale nenápadně. Stop. Já se zblázním, co se to děje. Já se zblázním. Madonna mia. Jeho předkové byli... Italiáni. Ne, Italové. Madonna mia. Říkáte, když otevřete dveře,
Otevřte je. Ale otevřte! Otevřte! No tak otevřte! Pan Fernandez, můj předposlední nájemník, on mě vyvraždí všechny. Žije. Nahoře už zbývá jenom chudák pan pastor. Nebojte se, každou hodinu tu budou naše posily. Zavolejte strážnici, ať odnesou mrtvolu. Někdo si myslí, že máme vraha? A on se zatím s námi baví a mrtvolí padají dál. Je nevinen. Odveďte ho. Povídám, odveďte ho! Není kam, on je doma, pane. Vy ho odvedete, Bruce, a on nám uteče, jasné? Jsi to neschopný. Pro veřejnost zůstane masovým vrahem. Bude nám jako unikat a skutečný pachatel bude co? Co? Méně opatrným. Jdeme! Rozhoz! Jdeme! Doufám, že už ho brzy odsoudíte. To není člověk, to je zvíře. Jen jestli nám zase neuteče. Jen, že on nám uteče. Idiote. Plývám. Tady je ručník. Ručník. Vy taky odcházíte důstojnosti. Necítím se tady bezpečně. Policie, jdeme prohlédat byt pana Gimla. Policie už tady byla, nic nenašla. Tím líp pro nás, najít to musíme. Kde bydlí? Tam. Kdo má mít na to nervy? No právě. Kejte tady. Stop! Jsme tady, Keď. Rychle pryč. Je tady pata ze Samboniga. Ale. No, tak je vyřídíme, ne? To je zbytečný, však mám já. Tak jedem zpátky, do Míčega. To nejde. Jedou sem policejní posily. V tuhle chvíli už je možná silný město obklíčený. Musíme se tady, kapánek, zdržet. Nastupovat! Freddy, neubytovala se tady skupina lidí? Čekáme detektivy z ústředí, víš? Zatím nic. Až přijdou, tak se k ní chovej slušně, aby si ji nemohli stěžovat. Pst, máš tady hosta. Přejete si důstojnosti? Pokoj. Kdy odjíždíte? Ráno po kázání. Pst, to jsou oni z ústředí. Pokoje, že ano. No. Vyplňovat nic nemusíte, víme, kdo jste. Past. Prostřílíme se. Až kejchnu. Už na vás čekáme, komisař Brooks. Ušili jste na nás pěknou boudu. Ale my se z toho dostaneme. O tom nepochybuji, jděte na to nenápadně. Skupina hudebníků, to je výborný nápad. Ten Kejml je nevinný, zřejmě tady řádí parta gangstrů. Aha. Ale nebojte se, budete mít naši plnou podporu. My zase nejsme takový blbci, jak vy si v ústředí o nás myslíte, víte? A tak. Jdeme na to.
kejchne, jsem řekl. Tady, tážne, já bych tě rád kejchnul. Podezřelé živlí se scházejí v baru Kochba. Budete přímo v centru. Zařídím to s majitelem. Pojďte odtaď, je to nebezpečný. My vám odneseme nástroje. Kam? Kam? Do baru Kochba. Pardon. Nechte toho! Myslíš, že jsme detektivové z Ústředí? No to máme kliku. No, to nedá se nic dělat. Tuhle komedii musíme hrát až do konce. Nemusíte hrát až do konce. Po půlnoci to můžete nechat. Chopte se toho, mládenci. No přece nedáme zbraň z ruky, ne? Jaký zbraně? No tak. Nejsem já blbec, co? Přece nejdete na výlet, že? No právě. Nevadí, připravíme vám je k noze. Dejte jim je. Na mou odpovědnost. No, což. Prosím. Děkuju. Šéfe? Přátelé, ještě vám chci říct, že budu stále s vámi i večer. Naše zpěvačka. Jo, zpěvačka. To je marný, máte to promýšlený. No, ústředí. Tak pána večer. Jsme v pěkné Brindě. V životě jsem na nic nehrál. Trochu nebezpečná legrace. Kam ukryt ten šek? Co takhle v bance? Idiote. Spotky Apollo? Spotky mužů kosmického věku. Kalhotka je elastická, slušivá a neškrtí. Toto je vzorek bez ceny. Když je vyzkoušíte a učiníte objednávku, zaplatíte za 3 tucty tolik jako za jeden v maloobchodě. A to je vážně výhodné. Ale vyzkoušet, prosím. Ano. O! Leopard. Ale lidi mu říkají springtonská bestie. Ne. Ano, uprchl znova. Volala jsem policii, ale nějak nejdou. Tak přece. No. Kde je pan Kejmel? Jsem velmi spokojen, slečno. Ano? Cítím se skvěle. Považujte mě za stálého zákazníka. No. Budu se těšit na další spolupráci. Naschledanou. Sabrino. George, co to má znamenat? Jaká to byla spolupráce? Uklidni se. Ne, George, přiznej se. Ale ne, tady nešlo o nic citového, tady šlo spíše o obchod. Obchod. Jak můžeš být tak cynický? Ale to oni tě kazí. Pokaždé, když sem přijdu, je tu nějaká ženská. Můžu za to? No prosím. Víš, proč jsem přišla? Ne. Já totiž o tobě chci psát. Víš, o tvém dětství a tak a potřebuji fotografie. Prosím. Ale vrátit? Jistě. Počkej, Sabrino. Co děláš večer? Co kdybychom si spolu někam zašli? Jo, blázníš? No v tu ránu tě zatknou. No a? George, ty se nebojíš. Sprintaucký leopard a báce? George, dělej se mnou, co chceš. Uvidíš, že zapomeneš na všechny ostatní, George. Konečně chvilka klidného štěstí. Konečně. George! George!
Rozbila jsem leštidlo. Tak, pánové, konečně jste tady. Čeká vás velmi složitý úkol. Už jste se ubytovali? Hotel je bohužel plně obsazen. Nevadí, nevadí. Brooks vám jistě zařídil znamenité ubytování. Brooksy. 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 Kde je ten člověk? Krucifix, tady jsou ale poměry! Na ubrusu dál je víc a špatně. Včera bude bez fikusu kýbl s vínem šatně. Chladná vlna ze západu židle není tác. Vystrkuje na nás bradu, udělala bác. Udělala la la la. Udělala la la la. Bác! Krucifix! Angažovat něco takového. Řekni. Nevšímejte si toho, madam. Budu pískat něco do rytmu. Dobré, co? To víte, New York, asi nějaká nová vlna. Není to špatné, zajímavé texty. Nechápu, co tím sledujou. Pořád se nám pletou do cesty. Co jich takhle pár odrovnat? Prosím, pánové. Láhev whisky. Ježiši Kriste, sprintonská bestie. Jen klid, nemůže nic dělat. Je tady plno lidí. Honí ho policie, on si jde klidně do baru. Ta jeho odvaha mě imponuje. Je tady George Kamel, snad ho zatknete, ne? Jen klid, bar je plný policistů, nemůže se nic stát. Někdo odchází, je plno nesnází, hele, on odchází, co bude dát? Utečem přes kuchyň, tam jich snad bude míň, já bych to tu vzdal. Co když se vrátí? Co když se vrátí, musíme vrátit dál. Je mi ctí, pane Kejml, budete si přát huhu jako posledně? Ty sem chodíš pravidelně? Ne, ne, děkuji. Dáme si polivku ragu royal z knedlíčky. Budete spokojen. Co říkáte hudbě? To je strašný. Zasloužili by postřílet. Příště se to nebude opakovat. Promiň, promiň. Bojí se tě, viď? Ty kouříš? Poprvé. A je to. Prosím, pánové. Občerstvení pro hudbu. Oh, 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 oh.
pozornost hostů. No vidíte, nehrajem tak špatně. Co je? Vrátím se hrát. Co je vám? Už dost, ta už je třetí. Ať já se kladím. Ruce líbám. A pan Gogo, přijďte ke mně zítra odpoledne. Řekli jsme si, že to spolu oslavíme. Ale to je... Ruce líbám. Taky se tě bojí. Bodej by ne. Vidí Springtownského leoparda, tak se bojí. Co? Promiň. Hned se vrátím. Jeli od cigaretku? Jo. Dámy a pánové, masový vrah, pan Kejml, právě zavraždil tři pány z orchestru. Nelíbilo se mu, jak hrají. To mají na svědomí ti ze San Bonica. Ztratili jsme zbytečně tři lidi. Zbalme to. Ne. Georgi, měl by si s tím skončit. Máš pravdu, nějak mi to nedělá dobře. Slib mi, že to bylo dneska naposled. Slibuju, Sabrina, slibuju. Fackovat lidi můžeš, ale zabíjet ne. Ty to tom nestačím ani psát. Rubrika má omezené místo. Tyhle vraždy stačí, drahoušku. To je dobrý. A. Au! Ojojojojojo. Jestli máte kuří oko, kolega ho koupí. Víš, co si mi slíbil? Sfackuj ho, ale nezabíjej. Co když má ženu a děti? No. Jak myslíš, Sabrino? No povkej! To si vypijev! Vyblázni, ten se nám možná ještě hodí. A nechci si mě, ty. Puf, mě na něc, já mu to fasku vrátím. Pojď. Zítra si dojdu pro šek a proč ho tuď? Balit. A proč? Řekla jsem balit. Já. Ticho! Balit, pryč ho tuď. Budete-li mít chuť někdy vraždit, jen přijďte. Tady se vždycky někdo najde. Ano. Říkal jsem z knedlíčky.
kuchař se zřejmě přeslechl. Neraďte se vyrušovat. Zastřelím ho sám. To teprve uvidíte, Bruksi, co je disciplinárně řízení. To budete mrkat. On prosím nerozezná kriminalisty od gangstrů. Vy okamžitě obsadíte výpadové silnice. Rychle, rychle, všichni, ven, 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 ven. A vy, oba bytí Harringtonové, budete sledovat Kejmla na každém kroku, jasné? Jasné, jasné. Vysílačku sebou. Vy jste ručník, já jsem mídlo. Kde je Kejml, tam jsou mrtvoli. To jste si měli uvědomit dřív. No. Nebuď srab, povídala paní Macbethová manželovi. Jdi, chyť ho pod krk, nebo mu vraž kudlu po žebro jako Sammy Larry a bude po vtákách. A Macbeth pěkně vyčistil Browning a večer si vyčích Duncana, když šel na pivo, přišel k němu a povídá, dej pracky nahoru ty pse, a pak do něho pálil a pálil, jako na střelnici. Jenomže v noci, po té vraždě, Macbeth ne a ne usnout. Pořád viděl rozstříleného chlapa a tu krev, jak stříká, a říkal si kruci nál, příště už sám nevraždím. Příště si na to někoho obstarám. Příště! Pokračování příště. No. Běžte, běžte. Ten to zná, co? Člověče, představ si to, kantor, který ho hlídají policajti. To je co? Tak šup, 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 šup. Už to bylo lepší, pane řediteli. Velice nekonvenční přístup. Myslím, že si probudil jejich zájem. Snažím se, pane řediteli. Je to smutné, Georgi, že pedagoga z tebe udělala teprve šibenice. Promiňte, klobouk. A tak. Není roztomilý. Co říkáte? Šéfe, kde je ten člověk, který chtěl ten inzerát? Nevím, Willy, teď tady byl. Asi někam odešel. Koč, já se sem pachtím ze třetího patra. Ale už tehdy měl v očích tu posedlost po krvi. Prosím vás, mogli si dát inzerát do vafel fafofifu? Co prosím? Inzerát do vafel fafofifu. Hledám fuby. Aha, inzera, zuby, já někoho zavolám. Podívej, nebo tahle, co? Je, vesno, vypad vám v lístefek. Děkuju. Prosím. Jú, Henry, už jsi někdy viděl šek na milion dolarů? Co byste chtěl ten inzerát? Pojďte se mnou, pane. Nemám fáv! Hrdu herkou, fakra! Mě tady nebude, Čekám jednoho pána, jmenuje se Gogo. A ví ten pan Gogo, co ho čeká? To bude on. Hledám pana Kejmla. Tudy, prosím. Děkuji. Jsem Harold Attlee. Dobrý den. Nakladatel. Chtěl bych vydat vaše básně. Ne, neříkejte. No, prosím, posaďte se. Děkuji. Vy račte znát mé básně? Ne. Proč? Lidé znají vás, to je zajímavější. Píšící masový vrah, to bude bestseller. Krásné knihy. Že? Nějaké rodinné albumy máte? Fotografie z dětství, příbuzní a tak dále. Kvůli reklamě lidé to mají rádi. Ano, ano. Promiňte. Prosím. Tady
Je, nazdar, Sabrino. Mohu přijít? Ach, no, samozřejmě. No, jen jestli tam nemáš zase nějakou ženskou. Ne, mám tady pana Etlího, nakladatele, víš? Nakladatele? No, chce vydat mé básně. Tak. Tak jen přijď. Přijdu. Těším se. Promiňte, vy jste se na něco ptal. To rodinné album, sourozenci, příbuzní, čtenáři jsou na to zvyklí. Ale to ne, to jsou vesměs nefotogeničtí lidé, zvláště strýc Karel, to na mě najde fotograf. Nicméně to album bych rád viděl. Bylo v zelených deskách tam. Pane nakladateli, pane nakladateli. Zapomněla jsem říci, kdybyste něco potřebovali, jen si račte říci. A všechno je OK. Hlavně u nás nemluvte, jste vám za na tajemství. Tady ručník. Dole je pořád ten starší člověk. Co dál? Pozor, přichází Sabrina. Ale přichází Sabrina. A teď přichází Sabrina, co máme dělat? Tady mídlo. Ne, dokud vám neřeknu, tak nic nedělejte. Nemáme nic dělat, dokud neřekneme jídlo. Pane Etlo. No, nazdar. No, nazdar. No, nazdar, Sabrino. Kde je? Kdo? No, ten nakladatel. A tak ten už odešel, víš, my jsme se dohodli velice rychle. Co ta aktovka? A ta hůl? Ale to... Ty jsi ho zabil. Sabrino... Ne, ten člověk ti chtěl pomoct a ty jsi ho zabil. Kde ho máš? A přitom si myslím, že toho necháš. Sabrino. Tak ty toho nemáš dost. Ty jsi se namlsal krve a teď už s tím neumíš přestat. A kde ho máš? Ale tak uklidni se. Kde ho máš? Uklidni se. Aha, tam ho máš. Ne. Tam ho máš. Ne. Tam ho máš. Kde je klíč? Klíč je pryč. Nejsem ten klíč. Nedám. Tady ručník. Přichází skupina mužů. Jak vypadají? Šéfe, jak prej vypadají? Hele, vypadají divně. Vypadají divně. Máme zasáhnout? Zatím ne. Mídlo končí. Ručník končí. Hned přinesl nový. Počkejte chvíli. Georgi, tak si vyber. Buď mrtvoli nebo já. Ale no... No ne, jen řekni, co je ti milejší. No samozřejmě ty, Sabrino. Co bych měl z mrtvol? Tak vidíš, no. Tak mi dej ten klíč. Nezlob se, ale nedám. Pane Kejml, dovolte, mám tam ručníky. Tam teď nemůžete, paní. Ne, tam milostivá paní nemůžete. My tam máme mrtvýho nakladatele. To je pan Koko. Georgi, dej mi ten klíč, nebo je mezi námi konec. Dobře, Sabrino, ale pod jednou podmínkou, že mi to odpustíš, ano? Vy jste pan Gogo? Všichni jsme Gogo.
Dave'em ten fuck. Poftím. Memphis. Ten fuck fem vek. Chce tenhle tvůj šek. Dave'em ten fuck nebo fifinem smrti. Raf. Zfackuj ho. Dva. Co to znamená? Nic. On to fefral. Na ně! Ne, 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 tak jo! Au, au! Papetají! Ne, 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 Čorži! Papetají do koupelí! Ne, ne, mrtvole, ne, ne, do koupelí, ne, mrtvole! Sabrino, ale odpustíš mi to, ano? Tebe ten fek dostaneme, to si pif. Haló, haló, haló. Jo, holka, Beethoven to není Strauss. Ten má nějakou váhu. Vy jste taky pan Gogo? Jo, my jsme všichni Gogo. Netušila jsem, že to je tak běžné jméno. Prav! Já v tebe dostanu ten fuck. Však. Mysni, nebo tě rozfílím na fusky. Co je to? Rozfílet na fusky. Nesmíte se mu. Děkuju ti. Kde je ten šek? Tady. Já jsem ho spolkl. Jediná možnost. Operace. Pak se rozdělíme. 50-50. Nesmějte se mu! On se nesměje. Folafim. 50-50. Je tady někdo lékař, pánové? Prosím, já jsem zvěrolékař.
No a? Kráva má 4 žaludky a tenhle jenom 1. Jo. Ale já neumím šít. On umí šít. Nevadí. Jsem vyučen krejčím ve Vídni. Kde tady máte šicí stroj? V kuchyni. Tady je ten ručník, tady je ten ručník. Počívám zatím svůj. Vyhoďte tu bábu, nebo toho nechám. Nesmíte nás zrušit. Jděte dolů a nevšimejte si nás. Voláme mýdlo. Voláme mýdlo. Voláme mýdlo. Voláme mýdlo. Už zase mýdlo? Pánové, nesmíte se pořád mýt. To není služba. To je blázinec. Šéfe, já bych si chtěl koupit kytáru. Madam, budeme potřebovat kysličník vodičitý, čpavek a tekutý ekrazit. Co zas nějaký koktejl? A madam, jehlu, náprstek, kladivo a břitu. A mísu na krev, chci říct si na salát. A tufku? Tufku máme. Ale ne kouštovou. Hlavně, že nechcete žádný ručník. Měla bych ještě jeden, ale kde? $1,000,000 je asi tady. Tam není žaludek. Tam je břicho. Pardon, to celé je břicho. Tahle strana se nazývá břicho. To druhá záda. Máte fasky semestry? Ano, studoval jsem dálkově. Na jakou vzdálenost? No, Brazílie, Nový Zéland. Sokro, to je dost velká vzdálenost. Řez povedu takto. Tak Melata, držte ho. To je skoro metr. Kdo to má šít? Pardon. Nebo takto. Ne. To by šlo. Pane Kejmel, pane Kejmel, vy tady musíte mít ještě jeden ručník. Doplňovací odvody. Aha. Tady je. Pomoc, paní Harringtonová! Ale on s tím nesouhlasí. Kdo by s tím taky souhlasil? Aha. Máte pravdu. Žijeme v hrozné době. Na rkofu, nebo to vůbec nepromyslíme. A vovo! Co když se dole něco děje? Šéfe, pojďte, vlítneme tam. Zatím klid. Klid, mládenci. Mýdlo končí. Rozumím. Ručník končí. Mám tady ještě jeden. Ale je trochu slintaný od pana Kejmla. Nevadí vám to? Nikdy mě napadá, že vražda není tak úplně nemorální. Prahové jsou prý velmi zdraví lidé, šéfe. Jsem Gogo, madam. Pozval mě pan Kejml. To říká každý, už je vás mnoho. Uhněte, madam. Příště. Pozvala mě v prýstovská bestie. Dole samý Gogo, nahoře samý ručník. Ručník končí. Co jsem to slyšel? Všichni blázni. Mejdlo, ručník, policie. Víš, co je to sterilní prostředí? Šuně. Komu říkáte šuně? Vaf. Provádí se vaf. Jak to? Pane Gejmel, jak to, že je nahej a spí? Nefát! Není vás! Ale nás! Nechat se, no. Vás. Policie! Celý mejdlo!
okamžitě sežeňte nějaký vůz, nebo mi ponesete na zádech! Taxi! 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 Přidej. A proč? Poldové jsou přece bez autáku, ne? Nejde o ně. Přece se nebudeme dělit s tou druhou partou, když máme to. No, no. Přidej! Přidej! Dej ho unýfi fefekem. Krásný fuby. Femfelen. Oh!
Jedině morituri, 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 cigarety pro vaše zdraví. Cigarety bez kouře a zápachu. Morituri? Jsou i mrtvoli. To jste si měl uvědomit dávno, Bruxy. Poprvé v dějinách kriminalistiky, kdy civilista provedl něco takového. Tedy opravdu skvělé. Až na to, že nám hlava jedné bandy Kitty Drexlová unikla i tentokrát. Jo. A co ten šek? Pořád. Ten mám u sebe, prosím. Omluvte mě laskavě. Promiňte, prosím. Pardon, já... Devatenáctý. Bravo. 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 Máš-li bol, vem. Harmol, harmol, harmol. Georgi, $2000 za tvé paměti. Platí? Dobrá, ale začnu tím, jak jsi odmítal moje básně. Platí? Platí. Pánové, jestli chcete, můžete se umýt. Půjčila jsem si to od sousedů. Prosím. Je, promiňte. Promiňte. S tím šekem to bylo geniální. Kam jste ho schoval? V služební tajemství. Používejte pěny Ozamex. Kupujte pěnu Ozamex. To je za toho nakladatele. Nájemník. Kitty Drexlová, vůdce bandy. Odneste ji.
kláním se v hluboké úctě. Ještě dnes navrhnu, aby byla zrušena policie. Jste-li v Bonzánii vy, jsme my úplně zbyteční. Georgi, já jsem netušila, že to byl promyšlený plán, jak jí dopadnout. Nezlobíš se? No. Georgi, když miluji, tak žárlím. Slyšíš ty housle? Tak nepláč. Ty, já nepláču. Mě pálí ta pitomá pěna. Tady bude klid. Budmene, Jerry. Ticho. Však já si tu s váma. Hip, hip, hurá. Rozumíš tomu? Vrah nebo detektiv, to je úplně jedno. Hlavně, že nejsi nic obyčejného. A to ty nejsi, viď? Já? Kde pak? Georgi. Slyšíš ty housle? Toto krásně dopadlo. Musím si odskočit. Vemte si to sebou.